Na dveře, prosím. Sypám. Tady máš knížku do tak vem ruce a tady něco napiš, tady jsou dveře knížku, napiš mi knížku, ty Eva Miller, Kámo, tohle klipnu. Tady je knížka, tady. Ty lítáš, ty koku. Přestaň mi zabírat ty dveře, tady máš knížku, podívej se. Tohle je knížka. Nevím, kde jsi, kde lítáš, ty se jedno. Tady položím, tady. Tak. Tady vidíš propisku. Tady to žluté. Napiš tam, prosím ti něco. Dáme prediction? Můžeš? Budeš moc hodná. Díky.